Tak, zdravím všechny u dalšího videa s pyrotechnikou. Po týdnu asi máme tady opět unboxing. Na další dobu je to poslední, jak se říká. Protože budu potom čekat, jestli případně na skladní nové zboží, nebo když se trošku víc rozjede. Je to z Colossus, to můžete vidět podle polepů. A jdeme na to. Já jsem si to zase opět rozdělal, aby to netrvalo hodiny. A jdeme na to. Takže tady máme nějakou výplň kvůli raketám, které tady jsou. Ale začneme tady z boku prvně. Máme tady tři balení. Petard Original FP3 Mini. Jo. Od Jorge. Měly by to být ty, které mají těch žádná celá 83 gramů, snad. Tak uvidíme. Jo, takže takhle. Tak uvidíme, jestli to budou vony nebo nebudou. Dáme bokem. Tak, pokud teda tady seberu ty rakety. Jsou to rakety Tomahawk. Měly by to být Tomahawk 3, snad teda. A podle toho vypadá, že to jsou ony. Jsou tady teda žluté, červené, modré, oranžové, zelené a fialové, jsou po dvou. A měly by to být normální kyticové efekty. Jo, neměly by to být ty světličkárny, ale měly by to být kyticové efekty. Právě proto jsem je bral. Zapomínám slušnou cenu, 12 raket. Nejsou nějaké úplně obrovské. Jo, Tomahawk Rocket 3. Jsou to ony. A má to 180 gramů na balení. Takže to jsou ony. Jo. Nějakých těch 75 centiáků délka. Jo, jsou takové úzké, vysoké, tak uvidíme, jaké budou. Takže nebudou ničem. Tak, tady máme fontánový mix, aby těch fontány bylo málo. Vydračí fontány, dvě fontány dračí dech. Nikdy jsem ještě neměl, vím, že všichni kupujou, takže jsem je vzal na zkoušku, tak uvidíme. Pak tady jsou Flashbangers, klasické od Pyromorávie, ty malé. Už to nemá ani ten popis, ten obal tady, ale je to ono. Stroboskop je tady, ano, s stroboskopem. Tři balíčky, vždycky se hoděj. Tady máme nějakou nálepku. Tak, tady jsou potom troje pirátky od Panty, ty červené. Takže asi takhle. Klasika. Tady se nám něco schovává v rožku. A to jsou Dubum 120 škrtací. Dubum 120 decibel škrtací by to měly být, tak uvidíme. Zkoušíme. Pak tady jsou fontány Super Retina. Takže bude málo fontán letos asi, že? A pak tady máme už jenom kompakty. Jsou tady tři. Přemýšlím si vytáhnout. Tady jsou vlastně dva kompakty, ty jsou stejný. Zkusíme nějak sebrat, ale jestli mi to povede. Jo, povede. A to je teda, má nějakou utrženou tu krytku, ale to nevadí, protože ho tam asi narvali. To je Professional Series a měly by to být, ono to tady nebude asi ty efekty psané. Ale měly by to být efekty. Měly by to být efekty jakoby cracklingový chvost s červenou minou blikající. No, je to 49 rán a je to ten modulární. Jo, modulární kompakt, vidíte, že má zápalnici uprostřed. Tady je potom druhý, úplně ten samý. A tady je potom kompakt, který bude na půlnoc, na půlnoční sestavu. Já si to jenom tady odložím. Tak, tady ho máme, taky od Panty. Je to kompakt Scorpion, 58 ran. Směrem divákům bude takhle, protože to jsou rovné i šikmé ty efekty. A psali tam teda, že to je 20 mm, ale já se dívám, že to je 20 a 25 mm. Průměry. Ran. Jo, je to mixík prostě efektů nějakých a jsou tam rovný i šikmý. Takže
Tohle to bude na půlnoc do plnoucí sestavy, tady ten kompakt. A letošní plnoucí sestava asi nebude nějaká obrovská, ale uvidíme. Říkám vždycky a pak se to rozjede. Uvidíme, co letos na to korona. Tak nějakou gramáž vidím tady 467 gramů. Takže kategorie dvojka samozřejmě, ale je to těsná dvojka, no. Ještě o 30 gramů víc a už by to byla trojka. Takže takhle to nějak vypadá, ten druhý kompakt z toho vytahovat nebude, to vrátím zpátky do té krabice, protože je celkem dobrá, taková skladná, malá. Takže ho hodím tamhle dozadu. Tamhle je zbytek. A nechám ji tam. Prozatím. Takže tolik bylo k dnešnímu unboxingu. Fakturu tam nevidím, tam bude možná dole, ale je tam všechno, co tam má být, takže může faktura byla tady, jo, aha, je tady účtenka, takže faktura tady je. Nejspíš, nebo jo, faktura tady je, ale není tady teda celková částka, no. Jsou tady vlastně jenom rozepsané, jenom rozepsaný zboží, které tady je, celková částka, to nevidím. Takže taková účtenko faktura, EET-čko. Klasicky, takže jo, takže to bylo všechno. Další unboxing čekejte potom někdy asi v říjnu. Je v půlce října možná. Takže zatím tak.